Takže čau lidi a já jsem u dalšího videa, u dalšího dílu Filipu příhody. A protože bylo vysvědčení, tak jsem se rozhodl jet na přehradu, na Brněnskou přehradu. Ano, už tam jedu po třetí ve videu, ale já si myslím, že v tom vůbec nevadí, protože poprvé jsem tam byl normálně na koupačce, po druhé na ohňostroji a dneska tam jdu na pouť. Takže doufám, že si pouť nějak užiju a úplně se tam z toho nezblázním. Tady už můžete vidět vlastně, jak jsem na benzínce, protože jsme potřebovali natankovat, tak jsme se stavili ještě na benzínku, tam jsem si chvilku počkal, tak tady vidíte pár záběrů. A no, chvilku jsem se teda počkal, tady vidíte teda pár záběrů. A za chvílu vyrážíme směr Brněnská přehrada. Už se hodně těším na pouť, ale ještě tam asi chvilku budu muset počkat, protože jsme tam jeli teprve ještě ráno. Tak, tady už pomale vyjíždíme, akorát čekáme, než tam přijedou blbý auta. A už vyjíždíme směr Brněnská přehrada. Mega se těším a doufám, že to bude stát za to. Doufám, že to nebude úplně drahý, ale to všechno uvidíme. Takže asi tak, no. Ok, takže já vás zdravím ještě jednou. Teď, proč jsem vůbec zase na Brněnské přehradě? Už teda po třetí ve videu, jo? Teď vám to ukážu. Tak, pokud si pamatujete na minulej díl, jo, na předminulej. Byli jsme tady s kamarádkou, jo? Chybě na ohňostrou, tady ještě si piju kofu. Pokud si pamatujete na to, jak jsme tam s kamarádkou, nebo jak jsem já tam říkal, že jsou tady ty kolotoče. Takže, tady jsou teďka dvě místa, kde jsou kolotoče. Na takovém tom jednom parkovišti, kde to bývá normálně, přes celý léto. A potom jsou tady druhý kolotoče. Na tom obřím parkovišti tady, jo. Tam jsou vitríny, kde se prostě můžete dívat na ten ohňostroj. A tamhle jsou, teď na to přiblížím, ostří se. Tam jsou ty kolotoče, ta pouť prostě, no. A myslím, že to je takového 23. července, tak nějak. Protože ty poslední ohňostroj tady má být 23. července. Takže tak. Jo, takže když dnes už bude do toho 23. A dneska jsem tady zrovna, protože ano, dneska bylo vízo, konečně vysvědčení. My to máme teda o dva dny dřív. Ne jak někteří, kteří to mají až za dva dny, 30. Takže jsme se dneska jeli a já právě říkám, jo, to jsou ty koltoče, které jsme viděli. A no, teď říkám, teďka vám ukážu, co tam je. Takže tak, tady jsou ty vitríny vlastně. Ty ohňostroje pouštějou tam na té platformě. Jo. Tam. Takže tak. A je to fakt úplně přes celý parkoviště, úplně. Úplně přes celý. Takže tak. Tu druhou pouť, která je otevřená až nevím kdy. Tak to vám ukážu až později, někdy jindy. Jako je tady mega škol. Jak jsem říkal, tak my máme prostě vízo o dva dny dřív. Takže zítra ve čtvrtek máme ředitelský volno. Takže tady ještě fakt bývá docela dost škol. No, takže mají vysvědčení až třeba zítra nebo ve čtvrtek. Takže tak. Takže to je fakt jako jasný. No a jako tahle pojď, která je teďka přede mnou. Jo, tam to asi nevšimujete. Jo. Tak to je asi lepší než tamta. Sice tam není taková ta kula, která vás vystřelí do vzduchu. Chápeme se. Ale je tam docela. Je tam jedna věc, která je i u nás, no, když jsou u nás hody. Tak,
No, tady je ten golf. To určitě víte z 8. dílu. Jo, z 8. dílu. Jak jsem tady byl. Dneska vám neukážu, jak se koupu, nebo prostě to jako byl jsem ve vodě, ale dneska spíš vám ukážu tu pouť, protože vlastně kvůli té jsem taky tady dneska, nebo kvůli té jsem jel jsem kam minule před, skoro před týdnem. No. A tady ještě nebylo, ani ta druhá ještě nebyla postavená před tím týdnem a jenom jsem přijedu a už je to tam. Jsem se koukal na internet a ta pouť tam ta, mimo tejtý ohňostre, tak je otevřena od 23. června, což už bylo, takže tak. Jako je tady strašně, jak jsou tady ty stánky a všechno. Ty restaurace, které všechno zavřený. Nevím, jestli to je kvůli těm ohňostrojům tady, že to je teďka zavřený přes ten týden. Ale my jsme chtěli jít semka na oběd, jo, to bylo zavřený. Já říkám, ty vole. Tak minule jsme se našli, protože jsem přijel brácha na kole, tak si to kolo chtěl hlídat, nebo co. Takže jsme šli jinam. No a tady už vidíte tu pouť. Teď jsem právě narazil na tu zoo. A jako... Ježišmarja, to je úplně... No, jsem neviděl, že ta zoo je otevřená i přes zimu. Celý rok. Nic, vám to ukážu. Tady jsou tyhle blbosti, jak takhle s tím jezdíte nahoru a nevím, jak se to jmenuje. Kačar Donald. Pane bože. Hrací koutek, tady tohle. Tohle nevím, co je. Au. Teda tam je autodrom vzadu, tohle nevím, co je. Jet Racking, nebo jak se to čte. Potom tady je Flea Tower, no. Pak je tady malý řetiskový kolotač. Pak je tady booster. No, tady ta velká sračička. Pak je tamhle tohle. No to právě chci strašně jít, a to nevím, jak se jmenuje, ale prostě tady ta tamhle bobová dráha. Nebo prostě horská dráha, nebo nevím, to je. Jo. A tady je lavice, kterou máme i u nás, což je mega dobrý, na to možná půjdu. A tamhle breakdance. Tamhle breakdance. A tady Magic House. Jo. Tak. Myslím, to jsem viděl na internetu, že se to otevírá od 13 nebo tak a je právě 12.37, no a myslím, že za půl hodky by to mohli otevírat, nebo aspoň tu jednu z těch poutí. Jo, tady máte ty ohňostroje. Zimní sezona. Jo, bylo jich tam i těch atrakcí víc, ale... A to jsou pro takový ty děcka malý. Takže já to vlastně budu točit z mýho telefonu, ze zhora, z mýho pohledu. A potom to ještě uvidíte... Jak bych to řekl, z druhého pohledu, ze země prostě. Chápeme se? Asi jo. Takže já jsem za chvilku ozvu, až půjdu na tu pouť, no možná to za chvilku nebude, možná to bude tak za 2-3 hodiny, bůh ví, kdy to teda opravdu otvírají. Takže tak. Čekejte Brněnskou přehradu, nejméně ještě jednou, jak budu točit. A to pojedu na kole, jo, na kole. Stěšili jste, no, to pojedu na kole. Už teď mi má spadl mobil. Jo, a já teďka moc točit nebudu, protože mám pouhých kolik? 30%. Já jsem si ráno zapomněla mobil na nabíječku. Ach jo, takže tak, no. Takže, jak říkám, ozvu se vám, až půjdu na tu pouť, protože zatím nemám co vám tady natočit. Takže tak. Súbeme na radio. Súbeme la radio, que esta mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Súbeme la radio, que esta mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Hoy vamos a juntar la luna y el sol. Ya no me importa nada.
ni el día ni la hora. Si lo he perdido todo, me has dejado en las sombras. Te juro que te pienso, hago el mejor intento. El tiempo pasa lento y yo me voy muriendo. Y yo me voy muriendo. Si llega la noche y tú no contestas, seguro me quedo esperando a tu puerta. Vivo pasando las noches en velas y sigo cantando bajo la luna llena. Súbeme la radio, que esta es mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Súbeme la radio, que esta es mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Hoy vamos a juntar la luna y el sol. Huyendo del pasado. Ningún modo de borrar nuestra historia. Haz un salud bebiendo, haz un salud bebiendo. Mientras me quede aliento. Solo le estoy pidiendo. Romper este silencio. Súbeme a la radio, que esta es mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Súbeme a la radio, que esta es mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Súbeme a la radio, que esta es mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Hoy vamos a juntar la luna y el sol. Súbeme a la radio. Tráeme el alcohol. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. I can feel